Čau, kymňouky na zelené lidi, vítám vás opět u hry Crash Bandicoot Insane Trilogy. Já vím, že minulý týden prostě na to vůbec nebyl čas. A co se týče množství videí, fakt šílený, protože bylo jenom jedno. A to už před týdnem, takže dost dávno. Říkám práce. A když jsem se prostě vrátila, tak už jsem byla ráda, že jsem dáno i na stůl a už jsem nějak nic neřešila na to, že abych ještě dělala video. A o víkendu jsem byla hrozně unavená, že prostě taky jsem na to vůbec neměla chuť. Takže na to konečně došlo až dneska. Já říkám, jinak plány jsou furt stejný, teď koukám, že jsem bomba vzala do špatný úrovně. Plány jsou stejné, já říkám, tak už snad teoreticky zítra by to mohlo být udělané, ve středu by to tam mohlo jít, možná už zítra to tam bude. Ten Resident Evil 3 zatím sice jenom v obsah knihy, ale už se to snad nějak rozjede. Protože říkám, to prostě nemůžu do nekonečna... Oddalovat zkrátka. Když jako říkám, je to čím dál tím těžší to prostě skloubit. Jak už jsem říkala, jenom dojde na dobu, kde už to skloubit nepůjde, tím hlavně bude konec, finito. Já jsem to ještě nějakou dobu půjde. A koukám, že za tu dobu jsem ani nevěděla, jak mám nabit ty foťák. Ano, budu říkat prostě foťák, budu to na pravou míru, nebudu tady si hrát na nějakou kameru, když žádnou kameru vlastně nemám. Teď jsem myslela, že mi se žere. Jako mělo by to nějak snad jít, už jsem to krpítek trénovala. Vlastně, teďko máme... Já se bojím, dobrý, takhle. No přesně. Je, no to je jedno, měl jsem masku, takže pohodíš se v pohodě. Musíme mě dávat bacha, aby jsme se... Cože, hej, jak to, kurňa! No a checkpoint tam nebyl, co? Jako nevím, jestli to nějak tak vnímáte, já to nějak tak asi mám za to, že to tak asi je. Já tím pádem to taky vnímám, no. Tak mám za to, že čím vyšší je to úroveň, ať už v prvním, ve druhém nebo ve třetím díle, tak jsou ty checkpointy, čím dál tím víc dál do toho startu. Sakra, tady mi to vždycky ta bedna tam nahodí, když to podspinu. Hej, jak to what? What? Já si vyšla ze svýkou, ty jde tu plé. Ale zase jsem si to blbě rozplákala. No říkám, Dipa já Crashe naposledy hrála, to už bude taky nějaká delší doba. Och jo, toto failing teda. Počkej, bacha, zpátky. Počkej, stůj, já vím kdy. Třeba jedna, teď to bude ono. Hej? Já tady hej vždycky půjde. Kdyby neměl ty ploutvy podělat, on se vždycky dotne těma ploutvama, ne svým vlastním tělem. A to jsem myslela, že už má být zase v prvním díle. A pak mi došlo, že jsme vlastně ve třetím. Voděnka. Co to melu, asi mám fakt žízeň. Já vím, ale já jsem masku, tak co pá. Aha, tak tady byl, oni jsou ní. Jako bacha, pak jako... No hej! Je to mačkám a proč to zase nejde? Protože je to hrované ovladačem. Tady byl checkpoint, no tam ten checkpoint je, ty tam předtím vůbec nebyl. Tak počkej, no. Co? Já už to pak nechápu prostě. Teď já si tam normálně pojdu se plavu, vůbec se toho nedotýkám. No, je, ježišmarja, honem dolů.
Dobrý. Když to pro nás bude kňapat, tak rychle, dobrý. Opatrně. A když říkám opatrně, tak to myslím opatrně. Dobrý, tady je checkpoint. Takže bacha. Tady musí dávat bacha, protože nás to jinak cucne. Ještě potřebuji tady. Ryba zpropadená. Radši pryč od toho. Dobrý, pěkně. Ne, cucu mě to. Dobrý, pořád je to jako poho. Ne, to jako poho není. Já tam nemůžu prostě vlézt pořádně. Vždycky já tam vlezu tak hrozně pomalu, že se to mezi tím zase stačí zapnout. Ano, název nelhal. Pak je to hluboký trable. A trable ještě tady budou, to bez debaty. Ne tak blízko, nezniš si to hned. Ještě to využij. Máš Benny za kráterama. Prostě ať máš toho manga co nejvíc. Je, ta blbá ryba mi to rozbila. A tady je ten checkpoint, zpátky. A jedu. Dobrý. Nevadí, měl jsem masku. Ne. Ne. To bylo těsně teda. Já snad získám nějaký manga nebo něco, hlavně já těch mám hodně. Protože to jako zase nějak nechci dělat dvakrát znovu. Tyjo, ty ty vole byla za ním, jak jsem se mohla pocitnout vepředu. Maria. Teď. Hej, ono mě to ptálo sem. Je strachu. A teď už budu mít další, A mám jich jako celkem dost, takže by se dodat ještě mohlo. To je jako trapný, když na vás jde po záru. To je jako trapný, ale jako blbý. Sakra. A to jsem jako nechtěl ani nějak dneska pomálu natáčet. A jak jsem říkal, už to bylo fakt moc dlouho, už to fakt jako chtělo. A já říkám, to by bylo jinak... Nebyly ty korony běžná věc, že by se na ty praxe chodilo normálně, že bych o nich nenatáčel. To by jako byla běžná věc. Ale radši se na něj vyprně, aspoň na něj se na nich sežrat. Já prostě budu čekat. No, teď nahoru. A teď počkám. Hej!
Ty jdu zase tohle vymyslel. Ne, Shinji, Mika mi v tom prostě nemá, to má prostě Resident Evil. Já jako vím, co s těma filtrama, ono to vždycky teda nějak prostě nevyjde. Dobrý. Pojď. Dobrý. Hej, mi se to rozplákalo. A ještě se nebyl ani tady. Já koukám na to. Je, bacha. Možná jsem přišla na to, teoreticky, jak obechcat systém. A pak no, to jsem teda zvědavá, nebo zvědavá, tak jsem to řekla tak napůl. Na co pak přišla? No, technicky. Říkám, nevím, ještě jsem tu zaskončila, možná by to být mohlo, možná ne. A kdyby se jako vlastně vypálila na vypalovací disk, nějaká hra v Blu-ray formátu, tak byste to technicky mohli zapojit do PlayStationu a mohlo by to fungovat. Protože vlastně na každém tom disku máte napsáno Blu-ray, protože se tady dají přehrát i ty Blu-ray disky, takže tím pádem PlayStationový disk je vlastně Blu-ray formát. Takže by to technicky mohlo jít, když byste to chytře vypálili. Tak říkám, zkusím to, zapokusit se nedám, možná by to mohlo být. Aspoň bych pak zase možná na něco přišla a mohla bych si říct, jo, dobrý, funguje to super, to by se dalo využít. A že těch vypalovacích disků teda mám dost. Hele, mluvila jsem a najednou jsem se dostala až sem. Tak když přestanete se soustředit na hru a začnete mluvit úplně o něčem jiným, tak se jenom dostanete dál. Hlavně, že mám krystal, co? A mi to jako se okam úplně na prd. Yeah. Neváhej, já to čse. Manga. No tady bude spíš teďko problém, jak se dostat dál. Aha, tady. Ježiši Kriste. I hate this level, já to nesnáším. Klid. Ještě v klidu, ještě je to dobrý, to si ještě dám. Ještě to můžeš dát. Já už zase ještě říkám. Filtry, to je naprostá zrůnost úplně celý. Buď ryba, nebo něco. Vždycky mi to nějaký krám zastaví. Máš to. Stůj. No, dobrý. Jabka, hlavně jabka, jdi do nich. Ta manga. Dobrý. Opatrně.
A teď tam pukneme. Jo, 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 dobrý, dobrý. No, bezva. Jedeme. Dobrý, vzal to pěkně tu rybu. Pořádně už jsem zapomněl, jak se jmenuje. No, dobrý, dobrý. A já tam tu kosku už dobu. Myslím, že to měl udělat. Yes, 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 to si žádá bubny. Zase, nezdálo se to, ale s vypětím sil pomáhlu jsem to dala. Tak jo, teď už můžeme do prvního dílu zase. A to já už vím, co to bude, protože jsem to krapítek zkoušel, nakoukal jsem do toho. To nás bude honit balma, takže to by se nemělo být nějaký extra hardcore jako ten most. Co se bude dít teďko za šílenosti? Jasně, insane, šílený název, nelhal. Takže jasně, známe to. Utíkáme před balvanem k obrazovce. Je 13 životů, to je paráda. A ještě za chvíli budeme mít další. Tak doufám, že to nedopadne, takže se všechny nevyplejtvám. I když musíme počítat se všema možnostma. Ježišmarja, ale čím to člověk drží to tlačítko, tak je to horší. Že mi taky jako prostě prokluzuje prst. Dobrý, teď se můžu chvilku dáhnout. Jo, to by to trvá, než tam ten balvan byl, tak já už tam dávno celou dobu byla. Tady se to hejbe, on se to hejbe. Říkám, že to jsme na tom pořád dobře. Já chci pevnou půdu pod nohama. Přání bylo vyslyšeno. Tudy, tudy. Kudy z nudy, zahrajte si krešá. Ale pak přijdou nervy, možná nuda bude pryč. Přijdou nervy. Cože? Zase checkpoint nikde. A prej, že to nebude těžký. Je to za kurna. A životy ubejvají. A čas nemlou se mě běžný. Já ne, abych se dostala dál. Já se dostávám dokonce na méně vzájemnější místo než předtím. Ano, přesně se stane to, čeho jsem se bála. Vyplýt jsem si všechny životy. A pak to bude horší. Ano, mlčím. A nevíte proč?
Takže už mi to zase začíná i s krkem. Tady vždycky to zrání místo. Všem je háček. My ani nedojdeme do mangového sadu. No, tam jak byly ty zavonutý kříže. Nemohl by nám to dát jako další život. Tak se pak hodil. Říkám, to je prostě vždycky ty podstavce pomazaný něčím kluským. Tak pojď, mangovej sad. Dobrý, máme náskok. Teď si hlavně nepokoní tuto. Jo, on byl níž krapítek. Ale proč tam není checkpoint? Taková dobá checkpoint nikde. Jo, hodlá nás to vynervovat. A depa, říkám, rage za tu hru byl jenom jeden a taky to tak zůstane. Pokud jich teda nebylo více, já už na ně zapomněla. Já se nedržím být moc dlouho naštvaná. To je takových pár sekund a už se nejde zase v pohodě. Sice to nebude další plnohodnotná část, to už se stejně teďko stává, od těch blížích úrovní málo kdy. A aspoň říkám další video, říkám, už jenom za to zase můžete být rádi, že už tady něco je. A že ten kanál zase tady jenom nejde tím způsobem, že tady jenom já, nic na ně nepřibývá. No, bezva. Poslední nutej život. Hezky, fakt. Tak říkám, teď se zase postane zázrak, s čím teda moc nepočítám, anebo to zase budu muset jít od začátku. Řekl bych, že je to asi tak 91% ku 99%, 1%, že se stane zázrak. Už by tady dělal breakdance. Nemohl jsem mluvit a hrát zároveň. Ale když teď je vidět, že bych to pokojil stejně úplně tak jako tak. No já vím, tak se nezblázním taky. No taky že ne. Ta maska zase s tou má hroznou radost. To z mojí šikovnosti to budu rád asi do 20, ne? Ha. Jo, a sama vím, že i tím je na 20 a tím to taky někdy nebudu jak. Jo, od 7, jenom protože to není krvák. No, to ten první díl je prostě nejtěžší. Máš štěstí, že mě ta hudba uklidňuje. To jako máš štěstí, že mě ta příroda uklidňuje. Jak bych ti už asi jednu říznul. Nebo nevím přesně, jak to bylo v tom prázdném dvě babičky v tom filmu dělali, nevím, myslím, dvojice. Ale nějak takhle asi. Zajímavé, že mě ta baterka ještě za celou dobu nevyplivla. A že bych se mi to hodilo. A baterko, proč tě můžeš ukončit moje trápení? Sice jsem momentálně ve fialové náladě, jako pustím jí kvůli jsou soustředění. Ale čemu je mi to na prdlačku?
čokoládu, co nabití. Když nevím, jestli Bandicooti zrovna pijou. No to asi spíš ne. Ale já určitě jo. Tady zase z toho možná popadá nějaký psotník, nějaký amok. Možná to má lepší grafiku. Možná to má lepší mechaniky, i když to si myslím, že taky vlastně ne, no. Ano, takhle, sice to má lepší grafiku. Ale jinak jsou ty úrovně úplně stejně pitomní jako tenkrát v 96. Proč to nemůže být všechno tak lehkýce a tuto úroveň jako ta první část? No, ježišmarja, co ti brání zase v cestě? Asi ten sloupek. No prostě, ten sloupek tý branky, já byl asi takhle jinak, no, přesně. Nemám se na to vyprdnout. Vele prostě, to je hnus, já už bych se na to nejradši vyprdla. Nebo už máš necí 4 minuty a pak zase máš pokoj na nějakou dobu. Jo, abych to ještě stihla říct, doufám, že mě to mezi tím nevykupne. Že pátek budu zrovna na místě, asi až tak do večera, sobotu, kde prostě nebudu moc natáčet, protože já natočit bych to mohla, to, co tohoto. Ale publikovat to nebudu moc, protože prostě budu na místě, kde je Wi-Fi, vlastně na takové chalupě, něco tam nějak zařídí, nějakých pár věcí, no. Takže v pátek a v sobotu určitě nebude video, takže já vím, že zase prostě ani moc nezásobuje, říkám. Mám prostě tunu jiných věcí okolo, když už je hlavně ten školní rok. A když už se to říkám prostě do normálního chodu, tak už říkám, že to zase vrátí do normálu, že už prostě to nepůjde skloubit. Tak jakolikrát říkám rád, že je rád. Jak říkám, bylo by to úplně něco jiného, kdybych se tu tím živila. Ale dělám to jenom jako koníčka, že vlastně chci pobavit lidi, no nic jiného v tom nejde. A já prostě nemůžu za to. Že mi ty moje kidy na ty kraviny, co někdy provedu a pak jsou z toho komický příhody, že mi to pak...